Ahoj, tady se vítám. Tak někdo mi psal, že jsem furt jako idiot. No, chtěl to, nebo jako nechtěl to, ale psal mi to, jak jsem říkala minule v prvním videu. Takže my jsme tady přišli znovu se spolu. Idiotní příběh, jo. Se dívejte, pojďte závětní znovu. Takže, a říkám si, že to mělo být trochu sexy, jo. Takže pojďte. Je to... Tak jdeme. Tak jo, jak jsem říkala, pište na Skype, jo.